Vím, že teďka nevychází videjka tak, jak bychom chtěli a je to spíše v takovém smutnějším duchu, takže bych vám chtěl říct jediné. Pojďme to sakra změnit. Dámy a pánové, já vás opětně vítám u dalšího videjka. Vím, že po dlouhé době, ale bohužel věci se dějou, takže musíme to nechat volným průběhem, tak říkajíc. No a dneska se společně podíváme na hru, která všem teďka doslova pije krev, ale zároveň všechny potěšila, včetně mě. A o čem se vlastně nano? O ničem jiném než o Counter-Strike 2. Žádné Global Offensive, žádné nějaké další věci, prostě Counter-Strike 2. A víte, v čem je ta hra unikátní? Ne? Tak pojďme se na to společně podívat. Dámy a pánové, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. Takže jako první bych se chtěl pobavit o konceptu jako takovém. Ta hra samozřejmě je pořád stejná, co se týče gameplaye. Máte prostě dva sajty, Ačko, Bčko, různé mapy. Hrajete buď za counterteroristy, anebo teroristy. Counterteroristi mají za úkol defuzovat bombu, případně ubránit site proti vlastně plentnutí bomby. No a samotní teroristi jsou vlastně opakem, to znamená, že ti se snaží položit bombu. Dá se hrát aj hrát bez bomby, ale musíte být fakt rychlí, protože na to máte zhruba 2 minuty, abyste vykryli celý tým. Samozřejmě, co se týče samotného gameplaye, tak tam jako víceméně nějaké změny nejsou, krom ale samotných prvků hry, tam už změny jsou. Za prvé, koncept hry jako takový. Hra běží na engineu Swords 2, to znamená, že vylepšená grafika je ohromně vylepšená. Dámy a pánové, předem říkám, že kdo máte slabší počítače, budete mít sakra velký problém. Ale víte, co je zase zároveň sranda? Mně se každej smál mému kompu, že to mám tak na 2 roky a konec. Ejhle, počítač už mám 3. rok a víte co? Hraju Far Cry 6 a hraju dokonce i CS2. Wow, že? Ještě GTA 6 vlastně de facto, Red Deadko a mám to. Parádička. Ne, samozřejmě. Je potřeba říct, že ta hra si zasloužila vylepšení, ať už po výkonnostní stránce, tak i po té grafické. Takže my se teďka jdeme podívat. Samozřejmě hra je velice inspirovaná, dalo by se říct, Valorantem. No a Valorant tomu dal taky obrovskou váhu, ačkoliv tu hru nenávidím. Ale zároveň jsem vděčný za tu konkurenci, protože vždycky, když je konkurent, tak je potom vlastně ta snaha se předhánět. A CS2 dokazuje, že prostě má cenu věřit i v lepší díla. Co se vlastně děje jako takhle? Děje se to, že ta hra běží na, jak už jsem zmínil, engineu 2, Souls 2. A to znamená, že ta hra je taková plynulejší i na menší FPSka. Ta optimalizace, což je asi nejdůležitější pojem v Counter-Strike jako takovém, je na špičkové úrovni. Já jsem CSGO, tedy Counter-Strike Global Offensive, rozjížděl na nějakých 600 až 700 FPS. CS2 už na tom je hůř, co se týče tady tohoto. Tam to běžím na nějakých 200-250, někdy se ale stalo, že jsem hitnul i 300, ale co je hlavně důležité, když už někdo hodí ten smoke na site, tak mi neklesnou FPSka na nulu, oni se konstantně drží a to je to, co jsme všichni chtěli. To mi vlastně připomíná zároveň ty prvky té hry, jako jsou smoky, flashe, molotovy, všechno má nové animace, můžete si nově prohlížet i granáty, můžete si prohlížet i bombu teďka, což mě tak nějak napadá a říkal jsem si, že všichni ti, co třeba testovali beta verzi, včetně mě, který taky ten přístup dostal minulý týden, takže už týden tu hru testují s kamarády, tak si myslím, že třeba k Vánocům dostanou skin na bombu v podobě dárečku a dostanou to třeba příklad jenom ti, co byli účastí beta verze. Co se týče samotných ratingů, jo, už tady nemáte ranky, jako kdyby, takhle, ty ranky tam jsou, ale už nemáte ty ranky, jako byl třeba silver nebo takhle, to spíš máte ranky jenom na mapách. Co to znamená? Když to je prostě příklad silver, tak jste silver třeba jenom na Dust 2, ale na Miráži si můžete udělat MG2, na Infernu třeba, já nevím, Globala, když už byste fakt grandili tuto mapu. Ale vaším základem dovednostní skupiny je hlavně ELO, takže máme tady i prvky z Faceitu. Bohužel, co mě zklamalo a co je neúplně jako daleké zjištění, je to, že tady nemáme 128-tykové servery, máme tady i nadále 64-tykové, což by někoho mohlo strašně moc odradit, ale zároveň si myslím, že ta odezva už je tam o něco lepší, protože v momentě, kdy vy fakt klikáte tou myší, tak v tom momentě fakt jako střílíte do těch míst, kde byste měli. Patrny zbraní jsou stejné. Ale, jak jsem říkal, ta hra je v tom základu už trošku pozměněná, takže se vám může zdát, že zbraně střílí úplně jinak
ale ve skutečnosti to tak není, je to jen o zvyku. Dále zvuky zbraní. Zvuky byly mírně upraveny, u AVPčka strašný rozdíl, blbě se na to zvykalo asi první dva dny, dneska už mi to ani tak nepřijde, ale první dva dny musím říct, že byly fakt hrozné. Třeba Glock je příjemná změna, ten zvouček je fakt úžasný. Galil za mě propadák, už ho ani nehraju, protože se to nedá poslouchat, když se toho střílím, ale to už taky to. Pak je tam třeba, že jak jste si mohli za CTčka sundat tlumič, tak teď si to musíte speciálně v nastavení upravit, jinak to neuděláte, což za mě někdy jako misklik bylo fajn, že jste si chtěli něco, teď jste omylem kliky a Borec už si sundával tlumič, jo, takže jo, takže to celkově vlastně řeší i ten misklik. Ale jako v konečném důsledku to není až tak důležité. Máme tady změněné i samotné menu, takže i na to menu je třeba si zvyknout, panorámy a tady tyhle ty věci, prostě všechno je to změněné, ale hele, v Goučku byla taky určitá změna, takže zase je to o zvyku. Ale co je třeba důležité zmínit, a to je velice důležité, tak je ten pick-up systém, nebo jak bych to, nebo pick-up systém, nebo tak nějak. A to je to, že si můžete už předem navolit, jaké zbraně budete používat. To znamená, že můžete současně využívat jak M4 a 4, tak i M4 a 1. A ještě bych vás chtěl upozornit, že Smokey už neumí one-way, to je velice důležité, ale hlavně mají velice úžasnou vlastnost, kterou když v praxi umíte uplatnit, tak to je bomba. A v téhle hře dvojnásobně. A to je vyplnění jakéhokoliv prostoru, kam ten smoke dopadne. Což je za mě velké plus. A můžete skrz něj střílet a zároveň vidět. Ale o co víc, když do toho hodíte ještě granát, tak vám ten smoke na nějakou dobu zmizí. To je, dámy a pánové, velká výhoda oproti nepřátelům, pokud ten granát ale nehodí oni. Pak jste v háji. A za mě ta hra má velice, velice velký potenciál, je tam ještě spousta bugů, je tam ještě spousta věcí, které je třeba vylepšit, ale už pomalu při hraní těch samotných zápasů zjišťujeme, že vlastně ta hra už se blíží k dokonalosti a mohla by i v klidu vyjít s menšími úpravami. Dneska třeba vyšla aktualizace v podobě 3,5 giga, což si myslím za mě, že bude velice dobré, takže jo, já si myslím, že jo, že v pořádku, úplně jako... Můžu vám říct, že já osobně, kdybych měl hodnotit od 0 do 10 tuto hru, tak minimálně 8 z 10 to má. Takže dámy a pánové, tohle z tohohle videjka bylo všechno. Já doufám, že jsem vám opětně z mého pohledu přiblížil CS2 a že tak nějak si dokážete představit, co o to očekávat. Samozřejmě mi dolů do komentáře napište, jestli jste byli už vybráni do beta verze a jak případně ta hra běží vám. Budu za to moc rád. Takže jo lidi, já se s vámi v tuto chvíli loučím a určitě již brzy. Na viděnou, mějte se a ve zdraví. Čus.